Andy od Štuni. Ty horováhem. Ahvaj, Rishidaya sám, Shirimi. Voráčbo, Endron, čak mistrhový Njuha slát. Vítejte v koruně andělů hvězdného Avalonu. Já, a budu zcela upřímný, zasedám k natáčení tohoto dílu zcela ve stavu, kdy potřebuju vyložit karty, abych se cítil líp. Nevím, jak vy. Možná, že to tak vůbec nemáte. Možná, že se cítíte v pohodě. Přesto ty karty mohou přenést nějakou informaci i směrem k vám. Mám tady připravené karty jak nahoře, tak dole. Tak si je zamíchám. A mrknu na to. Malý update k Endralonu, jako ke kronice. Stále na korekturách. Debku z toho mám už já. A stejně tak korektorka. Je to proces. Prosím o strpení, zejména ty, kteří si ji předobjednali, tu knihu. Já říkám, to snad bude na Vánoce, nebo co. No, ne, že bych si nepřál, aby byla co nejdřív, ale říkám si, zbyteční chyby jsou zbyteční, že jo? Co jde opravit, to se opraví. No, je to náročný, 480 stran. Já vím, obrázky, karty a tak, ale i tak. Navíc to není klasická kniha, takže tam je potřeba hodně, hodně pozornosti. Protože některé věci se tam mění dle souvislostí a tak a tak. Tak to je nám takový update. No a co? Tak jdeme na to. Já si tady budu míchat karty. No. Tak jak jsem vždycky teď doteďka říkal, a možná se uvidíme příští měsíc v Shirazuri Giante, tak tenhle měsíc se mi opravdu jako úplně otevírá vidění konce. Jak bojujete vy s těmahle myšlenkama, že už nějakou cestou jít prostě dál nejde, protože se potřebuje to třeba taky uživit. No, chtěl jsem poděkovat vám všem za to, že jste tady spolu se mnou, protože skutečně mi to přispívá do rozpočtu. A i když jsem tenhle měsíc ten rozpočet nenaplnil celkově, tak pořád jako ještě se můžu takhle nadechnout nad vodou. Já jsem dal teď na stránky takovej widget, říkám, jenom pro představu. Já to mám jako koníčka, že jo? Ale stejnak. Nedaří se mi třeba najít jako teď směr, kterým chci jít. Mám pocit, že mě pořád něco blokuje. Možná jsem to sám, ale nedokážu nějaký věci vymyslet. Když se zeptám karet, řeknou mi odpočívej. Tak odpočívám. Ale už toho odpočinku je taky moc, už jsem z něj jako unavený. Maluju obrazy. Tak aspoň to je taková pro mě smysluplná činnost. Občas udělám nějaký výklad, není jich moc teď. No a jezdím na výletíčky a spím v autě hodně. Dělá mi to dobře. Možná mě. Někde potkáte na benzínové pumpě pod spacákem v autě. Tak, vypadly mi dvě karty, zůstaly mi v ruce, tak je takhle vezmu, jak jsou. No, vydá ho, no. Hvězdná rodina a mikrokosmos. Mně přijde, že tohle je jako k tématu Endralonu. Jednak hvězdná rodina může představovat i naše setkání tady. Princip nahoře je tichá dohoda. Princip dole pád zrodné hvězdy. Tělesný kontakt jako syntéza výsledek hvězdná rodina. No, já bych z toho nevyjímal ten tělesný kontakt, takže řeči o hvězdné rodině tady mezi námi teď dám stranou, pokud jsme se někdy neobjeli. Jo. Přijde mi to jako hodně důležitý, že
i v tom duchovním světě, i v té jakoby hvězdné rodině se jako obejmout, jo, nebo být spolu v kontaktu, že posílat lásku jenom na dálku prostě nejde. Je to moje jako životní zkušenost. Já můžu posílat lásku na dálku, ano, jde to, ale je to taky oboustranný jako vztah a vy nevíte, co vám ten druhý jako posílá, nebo jestli na vás tak myslí stejně jako vy na něj. A čím díl jste někde dál nebo daleko, tím jako slabší pouto vlastně máte. Jo, chodí mi to tak říct. Není to, že bych chtěl relativizovat nějaké vztahy, které máte, spíš jenom změnit trošku úhel pohledu na to, že jenom posílat lásku nejde. Jakože je potřeba ten tělesný kontakt, je potřeba se s někým obejmout, někoho vidět, s někým popovídat. Protože hvězdnou rodinu můžu utvořit i tady jako na zemi. Tichá dohoda, to je princip nahoře, to se po nás chce, jako utvořit tichou dohodu s někým. Ale přitom, když to čtu, tak mě to jako vadí. Vadí mi to, protože to je jako kdyby byly v nějaký věci nevyslyšený, nevyřčený a je potřeba nějaký věci říct a slyšet a vědět. Jako jak může být někdo ve vaší hvězdné rodině, když vás třeba zesměšňuje nebo zesměšňuje váš svět. Jako. A třeba to dělá z pocitu, jakože se zblížíte, jo? Třeba vás humor zblíží, ale třeba to tak jako nevnímáte, stejně jako já to tak někdy nevnímám. Pád z rodné hvězdy, no tak přiznejte se, kdo všechno na druhé straně spadnul ze hvězdy, aby se tady narodil. A druhá karta mikrokosmos, tak jsme se tady potkali v nějakém mikrokosmu. A karta říká, vesmír v tobě, i když jsi spadnul z té hvězdy, jo, i když jsi spadnul z té hvězdy a žiješ teď na zemi, tak to spojení prostě můžeš mít s tou svou hvězdou na dálku. Tak na jednu stranu radšnější říkáš, nelze posílat lásku na dálku a teď říkáš, na dálku se spojí se svou rodnou hvězdou. Ale jde to. Jde to. A problém je v tom, že je to velmi jako iniciační křehký moment. A i sami před sebou se můžete připadat jak blázni. Jako a říkat si, tyjo, to je voegu. Možný je všechno. Možný je všechno. Jsou věci, které jsou taky nevysvětlitelné a nepřenositelné a snaha to říct a vysvětlit, to taky vždycky jako úplně nejde. Když jsme u toho ega, tak mi chodí jednu kartičku vytáhnout. Co potřebujeme poladit jako v egu, aby jsme mohli vůbec těhle ty věci jako žít. Říkám, tahám karty pro sebe i pro svůj klid a jestli v tom najdete inspiraci, to je věc druhá. Já jako cítím, že nemám jako pevnou půdu pod nohama a to je vždycky jako problém. To je vždycky problém. A můžu si udělat rituál, který mě uzemní a udělal jsem si. A můžu si udělat spojení s hvězdou a udělal jsem si. A nechal jsem se zasvětit andělama a všechno, co jsem prošel. A stejně mi realita jako uniká mezi prstama. A cítím, jak se to vymyká kontrole. Jako kontrole. A nechci, aby to tak bylo. Tak schválně. To si přečteme z knihy. Neslučitelnost. No. Podstatou tvého problému je neschopnost pochopit principiální neslučitelnost, ráždění si. Rozdíl mezi ženou a mužem. Děláš si naděje, že s trochou dobré vůle nemůže být problém následovat svého partnera, nebo aby partner následoval tebe na jeho či tvé cestě. Přitom však zanedbáváš svoji druhou stránku, kterou si teď nucen za svými zády, tak jako stojí k sobě zády,
dvojice na kartě, znovu zapojit do hry, co však s oblibou interpretuješ jako napadnutí ze zadu. Jako muž nechápeš ženu v sobě, jako žena nerozumíš muže v sobě. Pro změnu se zkus aspoň na chvíli podívat na věc z pohledu toho druhého. Jo, a to je to, co říkám, že já můžu vnímat třeba to, že si někdo dělá srandu z mého duchovního světa jako to napadnutí. Jo, jakože to je vlastně zákeřný. Ale z pohledu toho druhého člověka to může být snaha se jako přiblížit skrz ten humor. Jo, byť za to třeba skrývá svou nejistotu, byť jo, to už je jedno, nemůžu zkoumat, co ten druhej jako pro změnu řeší. Na své cestě musíš teď projít etapou, na které je nevyhnutelné věnovat o hodně víc pozornosti než dosud jisté své zanedbávané části, zda ženské nebo mužské, to víš ty nejlépe sám, musím mužské. Musíš citlivě korigovat svoji jednostrannost, jako muž akceptovat ženskost a přihlížet k jejím požadavkům, nebo naopak jako žena přijmi mužskou stránku a nezapomíne na její nároky. Na konci tvé cesty stojí proti sobě protichůdné stránky v rovnováze, jsou rovnoprávné a stejně důležité. Neodstranilo to přirozeně jejich neslučitelnost a ty už chápeš, že existují oba aspekty. Vážíš si jich stejně a přikládáš jim rovnocenou hodnotu. Začínáš znovu tušit, co je to ráč, co je to ráj. A ve chvíli vzájemného střetnutí a poznání na začátku a na konci dne se ti o trochu víc rozbuší srdce. No mě buší pořád. Já vám řeknu, že to, co jsem zažil za posledních 14 dní, tak jak mi lítal tlak a srdce a palpitace, já jsem měl pocit, že jako zdechnu, doslova. A vlastně i tyhle momenty, kdy jako sednu a nevěnuju pozornost sám sobě a svým fyzickým pocitům, to je taková úleva pro mě. Jo. No takže zajímavé, že jakoby o to rozbušení srdce vlastně jde. Tak, šáhnu po zlatém kartopádu. Co mám vědět? Potká tě půvabná osoba a vaše srdce se setkají. Yeah. Jak se dělá to srdíčko? Už ani to neumím udělat. Jak se dělá to srdíčko? Takhle. Yeah. No tak, aspoň něco. Asi nějaká neslučitelnost tady bude. No tak sláva, potká mě půvabná osoba. Já mám ale pocit, že kolem mě jich je dost. Dost půvabných osob. Dokonce i vím, že se mám s nějakýma potkat. Možná to není zase tak jako překvapivá karta. No, tak ještě anděla hvězdního Avalonu, jo? Yeah. Já to věděl. Tak, normálně bychom řekli, že Chavajahiel, ale už mýve, že to je Chavajahiel. Oh, organizátor, zvěstovatel, předstupeň. To, co ti přichází do cesty, prodýchávej srdcem. A zase to srdce. Nespěchej. Buď pomalý a pevně spojený se zemí. Já si připadám tak velepomalej. Oproti ostatním tak strašně velepomalej. A pomalu chodím, pomalu věci dělám, pak teda něco hltám, jídlo hltám, jako když na to přijde, jo, ale jinak jako mám pocit, že jsem pomalej, až i jako lenivej. A karty mě pořád říkají, že to je jako v pořádku a mě už to začíná jako líst na nervy. A zase to tu máme. Buď pomalý a pevně spojený se zemí. Pečuj, ale stříd mě. Znovu, tady stojím, než jdu pustit tady to video, říkám, co by ti to udělalo, kdybys natočil o pořad navíc na ten YouTube? A říkám si hned jako odpověď, pečuj, ale stříd mě. Jakože to není vždycky úplně to optimální, co člověk může udělat. A já říkám, a proč bys chtěl pečovat o druhý?
jenom protože se cítíš blbě a chceš se zbavit svých blbých pocitů, proto musíš pečovat o druhý. Nemusíš. Jo, tak si teď půjdeš vyložit karty, pěkně jim to řekneš, jak to máš a vyložíš. A jestli tam najdou něco, co je společný, super. Změň návyky, co tě zabíjí. No, to bych potřeboval. Teď jsem si znovu koupil cigára. Měl jsem na něj takovou chuť. Říkám, přece nebudu za někým chodit a zouzat po někom cigaretu. Potřeboval bych ji zase dát stranou, protože mě akorát z nich bolí hlava. Nevím, jak to máte vy. Vy jste určitě duchovnější než já. Tak projdeš koncem jednoho cyklu. Ale že už těch cyklů jsem prošel dost. A těch konců. Tak jaký konec zase? No, pomalu to vypadá, že to tady zabalím a někam půjdu. Jenže z realitky se mi ne a ne ozvat naspátek. Říkali, někomu to předáme. A já nejsem jistý, že chci udělat ten krok. Já si nejsem jistý, že se chci znovu pohnout někam jinam. Ale vidím to jako jedno, jako jediný komplexní řešení své situace. Nic jiného nevidím. Nic jiného mi nechodí. Možná půjdu teď na brigádu někam. Už mám podepsanou tady tu smlouvu a budu dělat inventury. A na mě to vyčistí hlavu. No jo. Tak uvidíme, jestli se uvidíme. Já teda doufám, že jo. Ale přislibovat už nemůžu z hola nic. Tak se budu těšit. A pro dnešek bychom se mohli rozloučit jak? Ou bezajáde. Vroucno poti tae seam sha. Endralon shirimi. Yuanna kahvair tae seam nahor rakarhi. Pakaji nahora trh. Pakaji yashmenkila trh ahvair. Latvira namik eihara me viendralon. Pakaji yashahaza trh. Endraloni mahantirst tva koshunkae mahviroksikayan rahmin mohvir songi ahvair maikun lat maikutsmuklin lat maikulamin lat ahunios lat kashkamureni lat akarjelat ahvair palankereosiste sterolate ahvaireishi Endralon rokvil Ahvairishi dae seam. Shteri kachmi. Shteri hanze hanze. Shteri henlo hen. Kento sule rexoromun. Jaksa bailontos havaranti. Karaman slovenoren horiontos. Hashamanarv ahvai. Aeshkir. Pak endraloni regai hente. Vroucno potir dae seam shah.